Tak ahoj, dneska vám tady ukážu, jak si udělat proteinové livace. Budete k tomu potřebovat hladkou mouku, nějaký proteinový puding nebo jogurt, ale já mám spíš ten puding, vajíčko, misku, lžičku, nějakou naběrečku a nějaký ten šlehač a já už mám na plotně tady připravenou pánev, takže tu taky budete potřebovat. A olej. Tak ukážu vám, jak připravit směs na livance. Obsah proteinového pudinku jsem teďka přidala do misky a poté tam přidám vajíčko a jednu lžíci hladké mouky. Tak vajíčko jsem přidala a teď jsem si lžičku umyla a přidáme buď, já jsem říkala jednu lžičku, ale je to podle toho, kolik toho máte, takže já budu přidávat asi 1,5 nebo 2, uvidím. Tak nakonec jsem přidala 2 a pokud by to bylo málo, tak můžete potom během mítění ještě přidat. Mezitím by bylo už dobré si rozehřát pánvičku a přidat trochu oleje, abyste to měli na čem moc smažit. Teď tu směs smíchejte a připravte vedle pánve. Směs mám už připravenou vedle pánve, to už se mi taky zahřívá. A poté, co se vám pánev zahřeje, tak budete dělat normální livance. Prostě naberete a uděláte kolečko a poté to obrasíte a dáte na talíř. Tak já už jsem si ten lívanec otočila a krásně se mi povedl. A tenhle proces vlastně opakujete. Ještě jsem zapomněla zmínit, že potřebujete něco, čím to budete obracet a tak to vám asi došlo. Pokud si budete chtít ještě něco dát na ty lívance, tak já už jsem si tady nakrájela banán, protože já jsem dělám s banánem a můžete si po případě na ty lívance volit taky med nebo něco, co máte rádi. Tak já už to mám hotové, mě to teda vyšlo na 2 porce. Jednu porci jsem posypala nahoře ještě kakem, přidala jsem teda ty banány a tu druhou jsem nechala jen tak. Ty livance se mi docela hezky povedly. A to by bylo asi všechno. Děkuju za zhlédnutí a tadaa!